Radek Bonaventura, 50-95. Měl jsem možnost u Zdenka vařit a radši budu ticho. Přestože Radek, kterýho jsem já v životě neviděl, měl možnost u mě vařit a řekl, že radši bude ticho, tak říká, řeknu jen tolik, že jeho kuchaři z valné většiny nejsou kuchaři, ale operátoři výroby, kteří by v klasické restauraci o jednom, maximálně dvou lidech v kuchyni nezvládali pomalu polední menu za 100 korun. Tak asi ne, no, tak jako... Jestli myslíš, tak jako... Radku, myslím, že to bereš zbytečně vážně. Nebo jak se jmenuješ, nevím, kdo seš. Ale ty jsi tam nevydržel a jiní lidi tam vydrželi. Jestli to je vůbec pravda. Já nevím, jestli normální restaurace definuje to, že vaří jídlo prosto lidí, ale to je jenom tvůj názor a myslím, že je prakticky bezcenej.